Byt v úplném centru města nebo dům na okraji? Dům na okraji. Pizza nebo steak? Pizza. Radši byste o volném víkendu zašel na procházku do přírody nebo si zajel do wellness? Příroda. Jmenujte tři věci, kterým nedokážete odolat. Já dokážu odolat se všemu. Jmenujte celebritu, pro kterou byste chtěl zprostředkovávat bydlení? Žádná. Co se vám poprvé vybaví, když se řekne udržitelné bydlení? Dům v přírodě se zelenou travnatou střechou. Tohle. Jmenujte jednu super schopnost, kterou byste chtěl mít. Já ani nechtěl, já netouším po super schopnostech. Netoužím po super schopnostech, asi tak. Je váš cestovatelský cíl a proč? To, co jsem si neprocestoval ještě,